Tak zdár, jsme v Německu a jdem na kontest. Před 7 lety jsem to tady hrozně posral a padal jsem. Ten rok třeba vylepšíme trošičku. A je to tady mega crazy, co? Jsme v Německu, v největší prdeli světa, kde nemají ani krám, kámo, nemají tady maximálně taky jednu benzínku, ani to ne, ty vole, mají kámo tady ten francouzský park. To mega crazy. Crazy. Předělali i ten fanbox. Tak co říkáš, ovo, na první svezení. Úplně najíždíš a ty ven nevidíš konce, ty ven bude fakt jako trubli, ty ven, no, prostě si to tady postavili, ty ven, sami a pecky. Extrémní místo, já to ještě zkusím, no, ale ty ven, tady ty borci lítají, ty ven, jen 10. Tak odborci, jdeme si oblíknout brnění a jdeme to zkusit projet. Mám tak taktiku, že hodinku teď budu jezdit, najednou toho dám nějaký bomby a potom přijde kvalifikace. Mám ještě mokrý ponožky, tak je to mega nepříjemné. A rampy jsou kámo docela velký, víc co, a nakoplí, takže uvidíme to, no, uvidíme jaký to bude. 14 to bylo, to teda začíná. Sorry bro. Takhle s kameramanem a závody jsem v životě netočil, takže to je úplně něco novýho, tak jsem rád. Dobrý je to, a dobrý. Oblíknu chrániče a jdeme na to. Jo, pak vám ještě ukážeme venkovní park, který je kámo libovej. A postavili, dostavili to dneska večer. Včera večer to dostavili, takže big respect. Já vás jsem ty chrániče pral tyhle před dvouma dnama a furtě mám blbky. Jak to? Je to čtvrtka, co bych normálně měl dělat, ale já si to ještě najdu. Yes. A nestačí už zdechnout, takže na začátku. Co to znamená, jakože nebudou žádný bomby, jo? Jakože kámo nemůžu absolutně nabrat rychlost. Shit. Kámo, tady je fakt úplně všechno, jako. Borci, máme za sebou trénink v indooru i v outdooru. No, indoor je top, indoor je top, akorát tam ty rádiusy jsou teda hodně nakupí, takže si to musíte najet. Předtím, když tam budete dělat nějaký trik. Já si myslím, že sem přejedu hlavně po letáři, prostě flybike sáří se, takže to uvidíme. A venku je to super, akorát si teda rozjezd je trošičku menší a zase dojezd ten rádius je příliš malej. Would you ask about pro? Pro, maybe. Yeah. Yes.
Vždycky to vám sferi. Tohle se typě kámo je největší zabijat, ale se tady bude o to starat. A jim bude tak 38 a dává to do starého kámo a to najít ještě. Yes. Kámo. Oh. Oh. Dobrý.11.05, tak vedle nás půjdem jezdit a vidím to tak na hodinu. Na hodinu a půl možná. Jsem tady vyřízený.
Tyto kamarádi, máme druhý den, spali jsme tady vlastně v tom náramním hotelu, tyhle ve 21. patře. Cinklo toho vyhráli jsme teda první místo v bowlu, první místo v parku a top, kámo. Díky moc, že jste sledovali tohle video. Pro více takových videí můžete dát like, můžete dát odběr a do komentářů napište, jaký město máme navštívit příště a natočit třeba z toho nějaký videí. Počkejte si, za pár dní vyjde street v Chemnitzu, je to tady crazy, kámo, takže tady snad projedeme co nejvíc spotu. Takže díky moc a příští rok se tady vidíme, dělejte co vás baví, sledujte nás na Instagramech a máte to dole v popisu. Takže čus!